vypouštění zdravé zvěře. Víš? Jsi teda chytrá. Víš, jak mi je zima? Chci domů. Mě je zima. Mrzne mi prst, tak už utíkej. Chci ještě hrát, že? Pojď, běž, běž. Běž. Čekej. No, jsi chytrá. To na běhání dneska nevypadá. To fakt ne. Pusinku mi dáš? A jdeme žrat. Nevyšlo. Pusu. Pusu. Já nefoťák. Pusu. Nech jí. Smrad. Dozikuje fotoni. Tak pápa.